Pán tréner, aký veľký kameň bol ten, čo vám spadol zo srdca po tom poslednom výzde? Tak nebyl to ani tak kámen, jako to byla úleva, protože by mě mrzelo, kdyby po tak dobrým výkonu, bojovným výkonu, jsme dneska eventuálně ten závěr zápasu nevyhráli, nezvládli a nezískali 3 body. Byla by to škoda. S tímto superom nemali jste doposiaľ dobrou sériu. Čo jste tento raz změnili? Čo jste naordinovali nové? Tak změnili jsme hlavně bojovnost, i zlepšili jsme taktickou hru, herní disciplínu a trpělivost. A nakonec to se ukázalo jako rozhodující, protože jsme pracovali poctivě a trpělivě až do konce utkání. Libor Hudanček se konečně prebral, dal gól, přidal asistenci, takisto 2 dvojminutové tresty. Prevládne pochvala z vaší strany? V každém případě převládne pochvala, protože Libor odvedl dobrý výkon a ty fauly byly z té motivace a z té velké chuti hrát a prolomit tu gólovou smůlu. Jsem rád, že se mu to povedlo. Na záver mi dovolte jednu otázku, kterou se vás ještě určitě nikdo neopýtal. Prínos Mira Šatana pre toto mužstvo? Já si myslím, že to brzy sami uvidíte a posoudíte, až se mi Miro zapojí do hry, do činnosti mužstva. Najprv sa tam predstaví na tlačovke, ale počítate s ním proti Petrohradu? Zítra máme trénink, máme ještě 2 dny do utkání, takže uvidíme, co nám přinese zítřejší tréninkový den. Na tom to bude záležet, na vás, na Šatanovi, jak byste to viděli? Tak já si myslím, že jsme v hokejovém státě a že jsme v hokejové zemi a že jsme v hokejovém dění a o sestavě rozhoduje trenér. Mě překvapuje ta otázka. Mužstvo, kde rozhodují hráči, tak to mužstvo samozřejmě nemůže mít takovou výkonnost a ten trenér nemůže mít životnost. Miro v kabině před zápasem nebyl. Nedáme nespýtať sa, ako to bude s kapitánským C-čkom, zostane Milanovi Bartovičovi? Navážu na tú odpoveď, na tú predchádzajúcu otázku. Milan Bartovič pracuje, zastáva funkciu kapitána podľa mňa veľmi dobře od začátku sezóny a všechno ho opravňuje k tomu, aby dál pokračoval ve funkcii kapitána. Ja si myslím, a som přesvědčený, že Miro jako inteligentní člověk a hokejista samozřejmě toto ví a troufám si odpovědět nebo říct za něho, ani by to nepožadoval. Děkujeme pěkně.